Badminton pro mě znamená životní styl, je to každodenní náplň a hlavně je to věc, která mě každý den dělá radost a vytváří úsměv na rtech. Badminton mě naučil strašně moc věcí. Kdybych měl vyjmenovat nějaké, tak je to určitě disciplína, motivace, tvrdá práce a hlavně je to celkově životní styl, takže myslím si, že je to ta nejlepší možná příprava, obecně sport do života, jaká může být. Myslím si, že ten sport je skvělý pro rozvoj dítěte a určitě bych ho doporučil ostatním dětem a tím se vrátím i k sobě a ano, určitě bych ho začal hrát znovu.